Ministryně Karla Šlechtová na své první cestě navštívila Jihomoravský kraj a zavítala i do Kyjova. Cílem cesty bylo sesbírat co nejvíce podnětů na změny od hejtmanů i starostů a shlédnout projekty financované z Evropské unie i státního rozpočtu, tedy ze zdrojů Ministerstva pro místní rozvoj. Já jsem během těchto dvou dnů navštívila zhruba 12 projektů, které jsou financované právě z Evropské unie, a to nejenom operačních programů, které jsou financovány na území České republiky, ale i programů přeshraniční spolupráce Československo a Česko-Rakousko, kde tady musím říci, že jsem velice, velice potěšena, jak na vysoké kvalitativní úrovni tyto projekty jsou a především, jak jsou i navštěvovány. Informovala starosty o možnostech čerpání dotací na programové období 2015-2020 a apelovala na to, aby si všichni připravili své projektové žádosti. Nicméně já zde nejsem jenom kvůli operačním programům, ale cítím za svou povinnost také dělat osvětu legislativě, kterou Ministerstvo pro místní rozvoj připravuje, jako je zákon, nový zákon o veřejných zakázkách a také novela stavebního zákona. Toto jsou dva klíčové zákony, které jsme probírali i s panem hejtmanem, i s panem bývalým ministrem, panem Luklem, předsedou Svazu měst a obcí, protože samozřejmě pro obce, pro starosty jsou tyto dva zákony velice klíčové. Ministryně viděla projekt Paměť národa, navštívila archeologický park v Mikulčicích a projekty AVI v Brně. Do Kyjova se přijela podívat na Centrum služeb pro seniory. Obhlédla stavbu, ale promluvila si i s nimi. Pro mě taková nejlepší reklama, a teď musím říct, využití evropských fondů, ale zároveň celkové přístavby a v podstatě celé existence takto velkého centra pro seniory bylo, když jsem se jich zeptala na názor. Budova je samozřejmě krásná, funkční, všechno je fajn, ale ono je důležité, když se zeptáte těchto lidí, jak se jim tam líbí. A v podstatě od všech tří mi bylo sděleno, že je to tam perfektní, že by neměnili, že jsou tam už spoustu let, že nechtějí ani k rodinám a že v podstatě si velice užívají tento domov důchodců, respektive centrum pro seniory. Z výsledků projektů uskutečněných v Jihomoravském kraji byla ministryně spokojená. Projekty zbylých 13 krajů zhlédne v průběhu léta a podzimu.